Vážení přátelé, vítám vás na vysílání televize Lablbneme, která pro vás má několik reportáží z našich hor. První zprávu vám přinášíme ze zasedání Mezinárodního olympijského výboru, kde se konečně podařilo vyřešit komplikovaný případ vrácení a předání stříbrné olympijské medaile Katce Neumanové. Zasedání se zúčastnila přímo naše Kateřina a její věčná rivalka Larisa Lazutinová, předseda Mezinárodního olympijského výboru Juan Antonio Pomeranč. Dobrý den, vážení přátelé, už za malou chvíli začne v této místnosti zasedání Mezinárodního olympijského výboru, které by mělo vyřešit předání medailí naší Kateřině Neumanové. Tyto medaile by měla přát Larisa Lazutinová, která byla přistižena při dopingu, jak samozřejmě všichni víme. Ano, vážení diváci, můžeme být opravdu hrdí, že naše Katka už za malou chvíli vymění svoji bronzovou medaili za stříbrnou a ještě získá jednu bronzovou. Olympijskému výboru se opět podařilo prosadit do sportu ducha fair play, přátelství, porozumění, harmonie, soudržnosti, sportovní solidarity a souznění. Můžeme být opravdu hrdí na to, že se ve velice přátelské atmosféře obě sportovkyně sešly a že k veškeré spokojenosti vše dobře dopadlo. Pro televizi Lablbneme Jarmila Hrubá. O tom, že naše hory přitahují i celebrity světového sportu, jsme se přesvědčili s kamerou v další naší reportáži. V mém středisku jsme přistihli inkognito a bez veškeré publicity se nenápadně pohybujícího známého velikána lyžařského sportu a sukničkáře Alberto Pombu. O tom, že kromě lyžařského sportu přitahují Alberta i ženské sukně a sukínky, jsme se na vlastní oči přesvědčili přímo v Kamnech. Na těchto záběrech můžeme opět na vlastní oči vidět, že tento velikán sněžných plání si naše hory, naše ženy, naše babičky, naši školní mládež, naši přírodu a naše horské velikány opravdu z celého srdce zamiloval. To byla ale bomba. Další zprávu natočil náš reportážní štáb v Krkonoších ve známém středisku Špindlmíle, které je zejména oblíbené u našich západních turistů z Německé demokratické republiky. Další zprávu vám přináším ze zimního střediska Špindlmíle, kde v poslední době ohrožují naše západní turisty agresivní snowboardisté, kteří svojí bezohlednou jízdou znamenají velké nebezpečí a ohrožují tak příliv deviz do naší země. Ano, vážení diváci, a zde jsou následky. Německý turista přejedí českou snowboardistkou Katarínou Lakatašovou Deméterovou z Dubí. Schauen Sie, Scheiße!
Alexandr. Naši reportéři získali pro naši televizi unikátní záběry z přípravy olympijského šampiona Aleše Valenty na jeho světově ojedinělý skok s názvem Ledový dech, který se ještě nikomu nikdy nepodařilo skočit a dokončit. Aleš skočí tento skok pouze za přítomnosti našich kamer a bez veřejnosti ve svém tréninkovém skokanském středisku v Šumperku. Vážení diváci, jako první vám přinášíme jedinečné záběry Aleše při soustředění a hluboké koncentraci na jeho výkon. A nyní přímé záběry z pokusu Aleše o ledový dech. Dech mrtvé milenky. Vážení přátelé, vítám vás dneska v Šumperku v novém tréninkovém středisku Aleše Valenty, kde se právě pro nás, jenom pro nás, pokusí pokořit zákony zemské gravitace a skočit svůj nejnovější skok s názvem Ledový dech. Aleš! Tak a máme to tady. Aleš se rozjíždí, najíždí na můstek. Skok. Jeden vrut, počítejte s námi. 2, 3, 4. Co se to děje? Aleš zmizel. Aleš nám zmizel z dosahu kamer, vůbec ho nemůžeme najít. Aleši, kde seš? Aleši, slyšíme se? Takže mám pro vás dobrou zprávu, Aleš si všechno rozmyslel, druhý pokus skočí a skočí ho v Krepérii za týden na naší velké show, kam se pozvali 350 diváků, takže všechno uvidíte na vlastní oči. Z kameru jsme si byli ověřit, jestli Aleš jeho slib skutečně splní. Hádejte, kde jsme ho našli. Našli jsme ho v dílně na zahradě, jak si přebrušoval a přeměřoval svoje vruty. Back with another one of those block rockin' beats.